vyloženě říká tomu na Praze, tomu ubytování. Takže jak vidíte, dá se sehnat takhle mimo ten hlavní proud třeba za stovku, ale průměr to pohybuje kolem těch stovek, nebo začíná to na těch stovek, na těch říká privátek, no a tak to stoupá. Jak to vypadá s lyžováním? Už jsou postupy, rozjeli se vleky. No, kdyby to bylo zapamatovat jako těch děláků z mentalitačních městů, tak tady za mnou to nevedal, my se dál natáhli vlastní skútr. To nechtěkuji. A tím skútrem si projeli trať, aby tam mohli trénovat. Jinak starostové říkají, že budou projíždět nebo použít ty rouby. Teprve až bude, ono to vypadá, že je hrozně moc, ale není, je to pořád 10 tisíc, což je málo. Takže starostové říkají, buď až napadne, nebo až přijede turistů. Zatím tady každý nosí tu svoji stopu pro svá kousná. Kam ty teď míříš, kam vedou dva stopy? To je to trochu bizarní. Já už tu stopu nepronáším, já mířím do Šumavy, úplně na druhou stranu do Jizerských hor. To jsem pozvánku. Takže rozhodčí nám hlásí pokus.